Dneska se budeme učit filtrovat ve Flowmoonu v modulu kolektor, což je filtering je úplně základní vlastnost, kterou používáme neustále, pokud pracujeme s Flowmoonem. Pokud ho máme integrovaný se CMM a už používáme jenom ty vstupy integrace a pracujeme se CMM, tak se k tomu často nedostaneme. Ale pokud používáte Flowmoon, je potřeba naučit se filtrování. Je to jednoduché, ačkoliv těch filtrů jsou desítky a desítky a desítky. Já to nepočítal, ale je jich něco přes 100 určitě. My si ukážeme ty skupiny a jakmile se zorientujeme v těch základních skupinách, tak je to velmi jednoduché. To první, co bych chtěl říct, my máme zásadu, že manuály se čtou, až když všechno selže. Bývá to nejrychlejší cesta, pokus, omyl, naklikám něco, začne se dařit, ale v tomto případě bych u těch filtrů doporučil, abyste nahlédli do uživatelské příručky. Uživatelskou příručku najdete v tom Flowmoon kolektoru, teď jsme v monitoring centru, tady pod ikonou otazník je uživatelská příručka. Já už ji mám tady otevřenou a vybral jsem si tady Flowmoon Monitoring Center a tady syntaxe filtru. Tady máte přehledně popsány filtry, protože je to HTML stránka, tak můžete použít Ctrl F a tady vyhledávat, co byste potřebovali na té stránce najít. Samozřejmě vyhledávání v celé příručce je potom tady v tom okně. Takže doporučuji používat příručku. Druhý zdroj informací je náš blog. Když půjdete na flowmoon.com, tak tady uvidíte resource a dole je blog. Dostanete se na blog. A můžete se podívat, jestli někdo ten váš problém už nepopsal v článku. Doporučuju, ne teď sebe, že jako svou osobu, ale napsal jsem 3 články o měření výkonnosti sítě a hledání problémů s výkonností sítě. A jsou tam i nastíněna řešení, jak konfigurovat síťové prvky, když narazíme na daný problém. Takže doporučuji použít blog, jestli už někdo před vámi podobný problém neřešil a nepopsal ho pro všechny ostatní. Takže příručka a blog jsou základy. Filtrování je základem jak samotné analýzy, tak vytváření profilů, které se skládají zase jenom z filtrování provozu, tedy z filtrování těch flowů, které jsou uloženy na kolektoru. Filtry jsou základem kapitol, které potom tvoří dohromady soubor nazývaný report. A filtry jsou taktéž základem alertu. Takže filtrům se teď budeme naplno věnovat. Já tady zbalím to levé menu, ať se nám s tím lepší pracuje. A podíváme se do uživatelské příručky na základy té syntaxe. Jsou to logické výrazy, které jsou spojovány nějakými logickými, nebo jsou to výrazy spojované logickými operátory. A jednotlivé výrazy mohou mít ještě porovnání, tedy nějaké prvky, které porovnávají, stanovíte si horní, dolní hranici toho, co hledáte, třeba bytu per paket nebo něčeho takového. To základní je, že můžete filtrovat podle sítí, tedy celých subnetů. Tady je příklad podle konkrétních IP adres, podle konkrétních portů, podle protokolů a
To všechno můžete doplnit, jestli se jedná o zdroj nebo cíl. A potom se to větví. Takže jsou nějaké základní skupiny, jako jsou třeba protokoly, sítě, autonomní systémy, a to se může potom větvit na, jestli se jedná o zdroj, o cíl, tak jako u portu. Takže ta hierarchické řazení je celkem jednoduché. Tady máte vpravo menu k této stránce příručky, kde se můžete podívat, podle čeho všeho se dá filtrovat. Já bych chtěl teď upozornit na některé praktické věci, které asi budete častěji používat. Ve Flowmonu jsme tedy v záložce analýza. Budeme analyzovat už nějaký, troubleshootovat nějaký problém. A to okno analýza má dvě části. Horní část, tady se touto šipkou se posuneme na aktuální čas, to znamená na flow, která doposud přišla. Můžeme si označit i úsek časový, který budeme investigovat. A první vyhledávání můžeme provést pravým kliknutím myši do toho okýnka. A tady se nám hned nabídne celá řada parametrů, podle kterých můžeme udělat úplně základní filtraci. Já nevím, třeba konverzace IP-IP. Pokud na to kliknete tady, tak se vám to otevře do toho okna, v kterém teď jsme. Pokud kliknete tady na tu ikonku oken, tak se nám to otevře do nové záložky. Jo? A tady máme tu záložku, kde jsme byli, a tady máme záložku tu novou, do které se nám to otevřelo, dosadilo a zároveň vyhodnotilo. Jo? To znamená, že se nám vzala konverzace IP to IP a je to seřazeno sestupně podle objemu té komunikace mezi jednotlivými IP adresami. Takže doporučuji jako úplně základní, když něco rychle hledáte, tak si tady vyberete už z předdefinovaných vlastně filtrů, otevřete si to do nové stránky, těch stránek tady můžete mít celou řadu a máte na první klik, máte dostupný přehled o tom, co chcete vědět. Ještě je tady druhá možnost, řadit to podle příchozích flow. A zase tady platí to rozdělení, toto je do současné stránky, toto je do nové záložky. To bylo asi všechno k té první části té stránky, takže my ji teď zbalíme, máme ji teď zbalenou a budeme se zabývat těmito dvěma záložkami. Tady už budeme používat filtraci. První, co můžeme, tak si vybereme, kolik záznamů chceme na stránku zobrazit. A tady máme možnost založit statistiku na. A teď je tu nepřeberné množství všelijakých parametrů, které by nás mohly zajímat. A hned si prakticky ukážeme. Zajímalo by mě, například nastoupím do firmy jako nový zaměstnanec a dostanu na starosti přenosovou infrastrukturu, do které spadají i DHCP servery, DNS servery, time servery, takové ty základní věci. A já bych chtěl zjistit, kolik mám v té síti DHCP serverů. Můžu to filtrovat, to si ukážeme. Ale můžu použít tady tu přednastavenou filtraci, najdu si položku DHCP a řeknu, založ mě tu statistiku na IP adresách DHCP serverů. Nechám tady asi byty podle množství komunikace. Vybral jsem si, že chci 20 položek na stránku a dám zpracovat. Nezapomeňte, prosím vás, vždycky si zkontrolovat časové okno, v kterém provádíte vyhledávání.
protože si můžete myslet, že jste v nějakém časovém okně, třeba v současnosti, ale můžete být klidně o hodinu zpátky, když jste naposledy použili tady nastavení času. Takže vždycky začínejme tím, já jsem to teď nedodržel, omlouvám se, začínejme tím, že si nastavíme časové okno, ve kterém provádíme vyhledávání. Kdybych hledal servery, tak asi budu vyhledávat za posledních 24 hodin, takže si to tady jako nastavím, dám zpracovat a dostanu tady IP adresy DHCP serveru. Celý filtr je založený na zdrojovém portu a protokolu. Takže zdrojový port DHCP serveru je port 67 podle Now Services a my vidíme, když přijde požadavek na broadcast, například, to není jediný způsob, jak klient komunikuje s DHCP serverem, když přijde požadavek na broadcast, tak kdo odpoví na ten požadavek, která IP adresa odpoví, to je IP adresa DHCP serveru. Takže já tady v těch demo datech, která přehrávám, vidíte, že mám, toto bude z nejvyšší pravděpodobností DHCP server a tyto dvě IP adresy budou DHCP relaye. Typuju to jenom podle IP adres, protože vždycky první nebo poslední adresa v subnetu bývá gateway. Toto by odpovídalo první adrese v subnetu, kdyby to byla subnet celé C-čko. Takže když se na to podívám na první pohled, toto je IP adresa uvnitř subnetu, tak bych si typil, toto bude DHCP server a toto jsou relaye do ostatních sítí, DHCP relaye, jo, které přeposílají ty požadavky, tu komunikaci mezi centrálním DHCP serverem a třeba ostatními VLANami. Takže na první klik, aniž jsem něco filtroval nebo dohledával, jsem dostal seznam DHCP serverů v síti, s kterou se teď seznamuju jako nový administrátor. Stejně tak můžu použít vyhledání. Zajímá mě objem provozu per aplikační protokol, typicky HTTP, Samba protokol, tedy Windows sdílení souborů, poštovní protokoly a další věci. Opět můžu použít filtr a budu filtrovat podle známých portů těch služeb. Není to problém napsat, ale máme tady daleko lepší nástroj, NBAR 2 technologie. To je technologie, která se pokouší odhadovat, jaká služba, aplikační služba komunikuje. Jo? Takže když si teďka dáme vytvořit statistiku na základě těch NBAR 2 značek. Toto můžete použít, pokud máte ta flow obohacená o NBAR 2 záznamy. Umí to Cisco, možná i jiné appliancey teď, to netuším, a umí to samozřejmě Flowmon sondy. Takže dáme si seřadit nějaké aplikační protokoly. A vidíte, že tady je ta NBAR značka, takže SSL komunikace má v současné době největší objem, bylo tam 7,66 giga, pak CIFS je sdílení, protokol sdílení souboru ve Windows síti, no a další názvy si můžete odvodit, RTP, real-time protokol, VoIP telefonie a tak dále. A tak dále. Jo, pokud některé protokoly neznáte, jako já taky všechny neznám, no tak Google, stříček Google nám napoví. Jo, takže takhle jednoduše dostanete statistický objem, kolik v té síti bylo přeneseno dat, kterým aplikačním protokolem. A tady máte nahoře koláčový graf, čeho se to týká. Je to seřazeno sestupně, protože jsme chtěli to seřadit podle objemu komunikace. Můžete si tady vybrat celou řadu jiných parametrů, podle kterých se to má sestupně seřadit. Typicky bude mě zajímat, jak je vytížený VPN koncentrátor. Takže v tomto případě bych si tady
síť VPN koncentrátorů, já si tady vymýšlím. Jo, když nezadám zdroj nebo cíl, tak se chápe, že je to obousměrně, ať zdroj nebo cíl, tam musí být IP adresy z tohohle subnetu. Když to dám zpracovat, já si myslím, že tam nic nebude, že v těch demodatech tenhle ten IP rozsah nemám, takže to zpracovat nedám. Ale objevil by se mě provoz přes VPNky od lidí, co jsou třeba na home officeu, na služebkách, rozebraný na aplikační protokoly. A hned bych mohl vidět, jak mám vytížené linky přes VPN koncentrátor. Stejně tak bych si mohl zadat subnet třeba nějakého datového centra svého a uvidím provoz do a z toho centra do lokální sítě. No, takže takhle jednoduše ta záložka statistiky slouží ke statistickým informacím. Takže dobré je, než začnu řešit problém, tak si rozmyslet postup, nějakou metodiku, jak to budu řešit. A ty metodiky většinou jsou platné na všechny další podobné problémy, takže to nemusím vymýšlet znovu a znovu. Ta filtrace, já tady mám přednastavené filtry, já vám je jenom ukážu, protože nás už tlačí čas. Vy si můžete ten filtr, který tady napíšete, potom uložit tady tím tlačítkem, uložit filtr a pojmenovat. Takže já tady mám třeba, jak bych hledal Samba provoz, provoz ve Windowsových sítích, kdybych nemohl použít tu NBAR 2 klasifikaci. Takže ten filtr, to jsou známé věci. Teď doufám, že jsem správně trefil porty, jeden je UDP a ostatní jsou TCP, tak se mi nesmějte, já jsem to psal z hlavy a už jsem se nedíval na internet. Jo, tento filtr vyfiltruje veškerou komunikaci na známé porty, které se používají ve Windows sítích na sdílení souboru, na dotazy na jména počítačů a další věci. Ještě bych k tomu mohl klidně připojit Kerberos a LDAP, když bych chtěl tedy úplně kompletní provoz Windowsové sítě. Jo, takže kdo nemůžete použít NBAR 2 značky, tak prostě si tady napíšete daný filtr. Nezapomeňte, že když vyberete filtr ze seznamu, tady tak se nám to přidává k těm předchozím věcem. Takže když budu hledat retransmise, například jaký objem retransmisí tam mám, tak ten filtr říká, vyhledej všechna flow, kde retransmise jsou větší než nula a zároveň počet paketů je 1000 a méně. Jo? Takže toto asi bych použil tady v seznamu toků, kde bych potom provedl vyhledávání. Ještě bych si to seřadil ne podle počátečního času toku, ale tady podle maximálních retransmisí. A měl bych to seřazeno tedy podle maximálních retransmisí a mohl bych tady rozumně přepočítávat ty pakety. Vidím, že tady šly 3 pakety a z toho 2 byly opakované, takže jenom jeden paket byly nové informace. Já vám děkuju za pozornost. Pokud jsou nějaké otázky, odpovím je e-mailem, my je přečteme tady z toho chatu. A ještě jednou se omlouvám, že z technických důvodů musíme končit o 10 minut dříve, ale můžeme si dovolit příští lekci některé věci ještě dokončit. Takže ať se vám daří a hezký zbytek dne. Naschledanou.